Jezero Bled je nejtypičtějším obrázkem Slovinska. Najdete ho v každém propagačním materiálu o této zemi. A když sem přijedete, pochopíte proč. Bledské jezero vzniklo v prohlubni, kterou vytvořil ustupující bohyňský ledovec. V nadmořské výšce 500 metrů po sobě zanechal přes 2 kilometry dlouhou a 1380 metrů širokou vodní plochu. Hloubka dosahuje až 30 metrů. Bled vděčí za svou slávu nejen krásnému přírodnímu prostředí, které ho obklopuje, ale také švýcarskému lékaři Arnoldu Riklimu. Specialista na přírodní léčebné metody postavil v roce 1858 na břehu jezera první lázeňský dům. Další stavby na sebe nenechaly dlouho čekat a z Bledu se stalo mondénní letovisko Rakousko-Uherské monarchie. Bled si dodnes podržel své výjimečné postavení lázeňského centra. Stal se ale také nejvýznamnějším střediskem kongresové turistiky ve Slovinsku. Lidé tady, stejně jako v časech Arnolda Rikliho, nacházejí klid a pohodu. Procházka kolem jezera, posezení v kavárně na jeho břehu nebo krmení labutí je tím pravým receptem na nemoci současné, uspěchané doby. Na Bledu se zalíbilo také jugoslávskému prezidentu Josipu Brozu Titovi, který tady hostil prominentní návštěvy z celého světa. Bled si oblíbili i sportovci. Pro vysokohorské turisty se stal výchozím bodem do hor. Začíná tady jedna z výstupových tras na Triglav, nejvyšší horu Slovinska. K jezeru patří hlavně loďky. Říká se jim pletny podle téhle plátěné střížky. A když je hezky, tak pendlují mezi břehem a Bledským ostrůvkem. Cestou na ostrov se otevírají nádherné výhledy na hladinu jezera, slavný hrad a také na okolní horské velikány. K baroknímu kostelu na Nebevzetí Panny Marie, který pochází z konce 17. století, stoupá od malého mola 99 schodů. Legenda říká, že pokud si chce chlapec pojistit lásku své vyvolené, musí po těch schodech vynést nahoru. Nejcennější částí kostela jsou zachované fresky v presbytáři, které zachycují výjevy ze života Panny Marie. Všichni si ale chtějí hlavně zatáhnout za provaz zvonu, který jim splní jejich přání. Podle legendy nechala zvon odlít mladá vdova, aby jí připomínal manžela, kterého zabili zloději. Jezero je také známé veslařskými závody Bledská mezinárodní regata. Členové zdejšího veslařského klubu trénují ráno a pozdě odpoledne. Návštěvníci Bledu ladnou jízdu jejich dlouhých štíhlých lodí po vodní ploše rádi pozorují. Na pozadí vrcholků hor vyhlíží středověký hrad, obehnaný cimbuřím s věžičkami, opravdu velkolepě. Dostat se nahoru dá trochu námahy, ale stojí to za to. Ostatně přijďte se o tom sami přesvědčit. Hrad, který se tyčí nad jezerem, střeží jeho výjimečnou polohu a klid už tisíc let. A západy slunce, které odtud můžete pozorovat, jsou zážitkem, na který se nezapomíná. Ze Slovinska vás zdraví Jaroslav Skalický.